Kazeta číslo 7, 10. listopadu. Kde jsem to skončila? Nejtěžší je pro mě rozhodnout se, co ti mám říct a co ne. Ale myslím si, že bude ještě chvilku trvat, než vyrosteš, abys těm kazetám porozuměl. V téhle chvíli je nahrávám spíš pro sebe, abych si to všechno mohla rozebrat. Gasoline, por favor. Quanto? Jen el tanque. Aha, takže plnou, jistě, jistě. Mám ti vyprávět o tátovi? Nevím, jak to zvládnu. Ovlivní to tvé rozhodnutí vyslat ho sem, když budeš vědět, že je to tvůj otec? Když nepošleš Kyla, tak se nemusíš narodit. Kruci, člověk může zešílet, když o tom přemýšlí. Ale asi ti o něm povím. Jsem mu to dlužna. Snad ti pomůže, když se dovíš, že těch pár hodin, co jsme spolu prožili, jsme se milovali na celý život. Usted es muy hermosa, señora, y tengo pena decirle que me da 5 dólares americanos, pero si no, mi padre me va a pegar. Cože to říká? Říká, že jste velmi krásná señora a že je mu trapné žádat vás o 5 amerických dolarů za fotku. Ale když to neudělá, jeho otec ho zmlátí. Prima trik, ty kluku. 4. Sí, sí. Gracias. Miren, miren. Allá, viene una tormenta. A co řekl teď? Řekl, že se schyluje k bouřce. Já vím.